Zajištění vstupu do objektů mateřské školy Otrokovice pouze osobám pověřeným ředitelkou. To je výsledek projektu, který v těchto dnech úspěšně probíhá v několika zařízeních otrokovické školky. Do mateřské školy se tak nyní díky čipovému zabezpečení dostanou jen rodiče dětí a povolané osoby, jako například zaměstnanci zařízení. Ministerstvo školství na jaře roku 2015 vyhlásilo vlastně výzvu na podporu zabezpečení škol v České republice. Na základě této výzvy jsem vypracovala projekt zabezpečení mateřské školy Otrokovice. Cílem tohoto projektu je vlastně zamezit vstupu nepovoleným osobám do mateřské školy Otrokovice. I když jsme nebyli úspěšní a ministerstvo nepřijalo náš projekt, tak zřizovatel město Otrokovice tento projekt finančně zabezpečilo a vynaložilo částku 150 tisíc korun, kdy vlastně zafinancoval tento projekt a tento projekt byl realizován. Realizace bude ukončena v měsících září a říjnu. Tento projekt se týká 5 zařízení mateřské školy Otrokovice. Jsou to obě dvě školky na Zahradní ulici. Je to školka na ulici Jošky Jabůrkové, školka Jana Žižky a školka Hlavní. Se zabezpečením mateřské školy Otrokovice máme zkušenosti už v roce 2011, kdy se vybudovala pastelková školka a zde chodí rodiče na čipy. Takže i do těchto zabezpečených školek budou chodit rodiče na čipy, vstup do mateřské školy bude na čipy, rodiče dostanou čipy na zálohu 200 korun a vstup budeš do školky na čipy. Dřív to bylo tak, že školka byla otevřená od 6 do 8 hodin a potom odpoledne, takže do školky mohl přijít kdykoliv, kdokoliv a to se v případě zabezpečení už nemůže stát. A aby také děti byly zabezpečeny v mateřské škole, tak při výstupu ze školky jsou odchodová tlačítka, takže z druhé strany bude na dveřích takzvaná kula a rodiče si budou otvírat odchodovým tlačítkem, takže ani děti nám ze školky neodejdou. Evropský týden mobility se tradičně koná i v Otrokovicích. Letos město Otrokovice ve spolupráci s dalšími organizacemi opět připravilo pestrý program. V letošním roce se město Otrokovice opět v termínu od 16. září do 22. září zapojí do celoevropské osvětové kampaně pro občany měst a obcí s názvem Evropský týden mobility. Tento rok je to už po 14. a nese téma Vyber, změň a kombinuj. Cílem letošního ročníku je pozbudit lidi, aby přemýšleli o rozsahu dostupných možností dopravy, vybrali si ten správný způsob, který vyhovuje, aby kombinovali, aby prostě se rozhodli, že jednou využijí auto, ale přesednou a půjdou někam jenom prostě tak, aby to cestování pro ně bylo rychlejší a taky příjemnější. Město Otrokovice společně s Domem dětí a mládeže Sluníčko připravilo v rámci celého týdne různé akce. Dopolední program je většinou určen pro základní školy, mateřské školy a odpoledne potom určeno pro veřejnost. V průběhu celého týdne bude veřejnosti otevřeno dopravní hřiště na Trávnikách, kde budou probíhat vlastně různé doprovodné programy. Řeknu to, budete mít dopravní hřiště se společnosti Eurobike, kde budete možnost mít podívat se na jízdní kolo diagnostiku kol, nebo budete moci druhý den mít vyzkoušet si alkoholické brýle, nebo opilecké brýle s besipem. Ve středu, což je první den kampaně 16. září, bych vás ráda chtěla pozvat od 17 hodin na cvičení se sportklubem Eva do tělocvičně na základní škole TGM. Tady si můžeme tělo rozhýbat při bodyformu, piloxingu, jogalejtu a hlavně na trampolínách si zařádíme. V pátek potom zvu zájemce na inline bruslení, na výuku inline bruslení. Bude to probíhat od 16 hodin na ovále na Trávnikách. Já předpokládám, že je důležité se hlavně naučit padat na inlinech, takže to tam asi budou trénovat třeba na žíněnkách. Na sobotní den potom jsou připraveny akce i s hlídáním dětí a můžeme vyrazit třeba na Nordic Walking, na zdravotní cvičení, či si na dopravním hřišti zajezdit na elektroautech.
V neděli vazvu na jízdu po Otrokovicích s názvem Pozdravej Otrokovice na kole. Start je na dětském dopravním hřišti na Trávníkách mezi 9. a 10. a přes 6 zastavení dojedeme až do Lanáčku na Baťově. Tady pak bude pro účastníky v cíli připravena odměna, a to pro prvních 100 dětských účastníků budou připravena trička s logem Evropského týdne mobility města Otrokovice a Domu dětí a mládeže. Při projížďce budeme moci poznat současnost i historii města Otrokovice. Pro maminky z kočárky pak v neděli odpoledne od 16 hodin bude probíhat cvičení v přírodě. Má tedy zájem nakouknout do zázemí hasičů, podívat se na techniku, tak budete mít možnost v pondělí od 16 hodin na stanici na Trávníkách. No a v poslední den kampaně, na který zrovna připadá Evropský den bez aut, budete moci jezdit po městě Otrokovice a Zlíně městskou hromadnou dopravou zdarma. Odpoledne je potom připraven doprovodný program a různé akce v parku před poliklinikou. Kuchařky v základní škole Mánesova uvařily dětem vítězné menu z celorepublikové prázdninové soutěže školních kuchyní, ze které si po úspěšných 5 medailových letech konečně přivezli vytoužené zlato. No tak vůbec jsme tomu ze začátku nevěřili. My jsme prostě už nevěřili ani v to, že se tam znovu dostaneme po páté. V to už jsme nevěřili. No ale když jsme se tam dostali, no, tak když jsem si obešla prostě ty ostatní výstavní menu a to, tak jsem si říkala, snad by to letos mohlo být. Takže po 5 letech se nám to podařilo, povedlo a byli jsme z toho velice rádi. Jak dlouho trvají přípravy na takovou soutěž? No, takže přípravy trvají prakticky od začátku, kdy ta společnost pro výživu vyhlásí téma této soutěže. Letošní téma soutěže byl králík, čili jsme museli připravit jídlo z králíka. No a připravujeme normy, chystáme prostě suroviny a trvá to až prostě skoro do samého finále, ta příprava toho obědu, no, a ta příprava na tu soutěž, no. Vaříte z těch soutěžních surovin také mimo soutěž v běžném školním roce? No, ty suroviny se prolínají během školního roku v různých druzích toho připravovaného jídla, v obědech, ano. To jsou suroviny, které normálně používáme během roku. A teď si vás trošku vyzkouším jako vedoucí školní kuchyně. Která 3 nejoblíbenější jídla mají děti? Takže tuhle otázku mi položili v Praze, myslím, že 3 redaktoři, a vždycky na to odpovídám, že nejvíce mají děti rádi nezdravá jídla, bohužel, a to je smažený řízek, buchtičky s krémem, pizza, smažený sýr, prostě tady tyto nezdravé jídla, no. Slova vedoucí kuchyně jsme si i hned ověřili v praxi na malé anketě mezi nejmenšími strávníky. Špagety, pizzu a chléb. Špagety. Pizzu a šneky. Špagety, sladké těstoviny a králíka. Špagety, asi ty taky sladké taštičky a risotto. Tak samozřejmě jsme pyšní, protože ale my jsme tak trochu zvykli na ty vynikající výkony, ale my jsme byli dnes pozváni na ten vítězný oběd, kde triumfovali děvčata, kuchařky z základní školy Mánesova. Myslím si, že se na to docela těším a můžu říct si, že ve podstatě už po páté jsem tady na takovém obědě, které bodovalo v soutěži, v celostátní soutěži obědu v celé České republice. Já jsem děvčatům poděkoval, samozřejmě nejen z toho důvodu, že tedy zvítězili, ale že vlastně 5 let, kdy tato soutěž je vyhlášena, tak se vždy umisťovali buď to přímo na bedně, anebo těsně pod ní. No a letos se jim podařilo
prostě vystoupat na to první místo. A pro mě jakoby ta stálost výkonu, kterou předvádějí, je jeden benefit, a druhý benefit spočívá v tom, že jak oni vaří na soutěžích, tak také vaří pro děti. Takže a já to můžu potvrdit, protože jsem byl také strávníkem, když jsem učil na této základní škole. Takže velké poděkování a velká radost.